Dobrý den, vážení diváci. Právě se nacházíme v Křímově, v obci v horách nad Chomutovem. Právě se zde totiž koná akce určená pro všechny milovníky mašinek, historie a nostalgie. Jedná se o oslavy 150-letého výročí místní horské dráhy z Chomutova do Vejprt. Návštěvníci této události se mohli do Křímova dopravit buď po vlastní ose, nebo mohli využít speciálně vypravený historický vlak v čele s parní lokomotivou 354-195 všudy bylkou. V Křímově toho ale bylo k vidění více. Pořadatelé akce, kluci a holky z křímovského železničního spolku Lokomotiv, si pro návštěvníky připravili zajímavý doprovodní program, občerstvení a živou hudbu. Vidět jsme tak mohli například motorový vůz M131, přezdívaný Hurvínek, hned tři posunové lokomotivy T211, nebo třeba motorový vůz M240 či lokomotivu T334 Rostničku. Poslední dvě zmíněné sice nejsou aktuálně v provozním stavu, ale kluci ze spolku Lokomotiv na nich z plných sil pracují. A jak akce probíhala z pohledu organizátorů? Z organizátorského hlediska jsme spokojení, lidí je hodně, počasí nám vyšlo, hlavně že neprší. A máme malý zpoždění, mašinka se hrabala do kopce, ale je tady velký kopec, tak má nárok, už je to stará babička. Takže za nás spokojenost. K jaký příležitosti vlastně tahle akce se tady koná? Akce je k příležitosti 150 let založení trati Chomutovej prty, nebo od zahájení provozu. A jelikož je to 150 let, je to kulatý výročí, tak si zaslouží takovouhle velkolepou akci. A poví nám Petr také něco o místním spolku? Jsme společnost Lokomotiv Chomutov, výtop na Křímov, pracujeme na poli železniční nostalgie více jak 25 let. Naší činností je oprava lokomotiv, starých vagónů, organizování železničních akcí a za naše působení jsme jich vlastně dělali stovky. A to je tak asi v krátkosti všechno. Naše základna je tady na Křímově, máme tady výtopnu, máme tady vystavení několik našich vozidel a vagónů. Nakonec nás také zajímalo, jak se oslavy výročí líbí samotným účastníkům. Mně se zatím líbí hodně a těším se, až se něco bude dít. Mně taky. A přijeli jste sem vlakem, nebo jste přijeli nějak jinak? Vlakem. A jaká byla cesta? Mně se líbila, ale takový dlouhý to už bylo. Tak hoši, jak se vám tady v Křímově líbí? Velice moc. Je to hezký prostě. Tady to je nádhera. A jaká mašinka nebo případně vagónek vás tady nejvíc zaujal? U mě je to M131 1513 Hurvínek, který tady je ve Hrkva 2 a lokomotiva 414-0407, to je taky ve 2. Vy jste sem přijeli tím vlakem speciálním? Ano. A jaká byla cesta? Dobrá. No, sice jsme nabrali zpoždění, že jsme nemuseli nějak zastavit, nevíme proč, ale možná se to zjistíme. To je můj koníček, to je oblíbené moje pární jízdy. A dobře, že je Krímov, má hodně tý vláčku a můžeme kouknout na parní stroj 414, ale bylo by dobře, jak by to opravili a to bylo by v provozním stanu. Chtěl bych, že vlastně Krímov opravili normální stanice a udělali nějaký zažitek pro Chomutov kran záchl, to bylo by výbornější. A řekne, že to je stará mašinka, služná u rakovníka, 1925 roku, to je šidy bulka. A tady je čme 2, to je malý kocur. Takže řeknu, že to je dobře, že vlastně zapustili starý pární vláček. Pánové, já se vás zeptám, prosím vás, na této akci slavíme 150-letý výročí, proč jsou tady vojáci? Tak ta dráha byla i v rámci vlastně Chomutova, protože v Chomutově byla posádka vojenská a vlastně spojení na ty Vejprty, tedy k hranicím, tak byla poměrně strategicky významná i pro to vojsko, takže a nehledě na to i ve Vejprtech se neustále něco v těch časech neustále něco dělo, pašeráci, překračování hranic nelegálně a tak dále, takže i v tomhletom duchu vlastně jsme to pojali. Takže v té době, kdy tady ta dráha vlastně byla novou. Bylo naprosto běžný, že vojáci tady se pohybovali vlakama.
Určitě, určitě. Spíš teda, protože armáda, my jsme spíš zástupci i těch dalších složek, jako četnictvo, finanční stráž, ta více byla vidět, přece jenom vojáci byli trošičku jinou složkou, ale ano, máte pravdu, jako jezdilo i vojsko. A jak si tu akci tady užíváte? Tak moc, tak samozřejmě párovka, úžasný stroj a jenom vlastně u toho bejt, tak je úžasný zážitek a tím, že máme na sobě uniformy, tak je to ještě větší bonus. A je tady taky nějaký skrytý pašerák? Tak máme jisté indicie, máme nějaké fotografie, které jsme získali, tak doufejme, že je najdeme a ten kontraband zabavíme. Tak budu vám držet palce a děkuju za rozhovor, mějte se krásně. Děkujeme. No a my přejeme Chomutovskovi prcké dráze hodně štěstí, mnoho spokojených cestujících a co největší péči. A budeme se těšit, až se potkáme u dalšího pěkného výročí.